teda povídat, co děláte, čím se zabýváte tady v této úžasné sekci salonu krásy v Borském Hradišti. Tak já se jmenuji Zlatka Hanáková. Pracuji vlastně jako kosmetička, vizážistka tady v salonu Centrum krásy. Jaké jsou třeba nejčastější takové problémy, s kterými s váma dámy přicházejí? Ženy neví, jak vůbec se o tu pleť starat. Myslí si, že stačí jednou za měsíc přijít na kosmetiku, ale já jim tady vlastně dokážu poradit od A do Z, jak se o tu pleť starat každý den. A potom i jednou za měsíc přijít vlastně ke mně, kdy můžeme spolu skonzultovat, jestli ta pleť se zlepšila a dokážu ji poradit zase dál. Aby ta pleť byla dlouho krásná a udržovaná. Jo. Proto i jezdím na různá školení a konference, kde získávám nové a nové informace a i nové trendy. Takže můžu jim poradit a můžu využít ty nejnovější metody, které teďka jsou. Takže konkrétně jaké služby tady děláte nejčastěji a nejlépe? Ženy mají možnost využít speciální kůr, ať jsou to kaviárové, hydratační, bělící kůry. A potom samozřejmě pracuji i s depilací cukrovou pastou, která je přírodní, v dnešní době velmi žádaná, protože je vhodná i pro velmi citlivou pleť. Teďka hodně trendové je permanentní prodloužení řas a samozřejmě hlavně líčím svatby, přehlídky a různé akce. Když žena ke mně přijde úplně poprvé, tak většinou se snažím si s ní promluvit o tom, jak se o tu pleť stará. Není až tak důležité, jaké značky používá. Řeknu jí teda, že pracuji s kosmetikou Janssen. Já jsem na ní proškolená a nekoupíte ji nikde v obchodě. Jo? Proto i ty speciální školení, aby jsme věděli, jak s tou kosmetikou pracovat. Ta žena vlastně, když přijde, tak já s ní proberu, jakým způsobem se stará, co na tu pleť používá a vůbec co s tím můžeme udělat, aby ta pleť se prostě zlepšila, protože většinou ta žena přijde, že má nějaký problém s tou pletí, já ji poradím a pak už s tou pletí pracujeme. Tak jo, děkuju moc. Nemáte zač.